dneska? Dneska opět do Benátek na Republiku družstev a jednotlivců. Potřebuji tady nějaký větší větřík. Kdybych začal s větrama? Co říkáš? Potřebuješ větší větřík, jo? No ale teď nic nepadá, podívej se, motýl tamhle letí, no. Je listopad tady. No, je. Dobrý? Dobrý. Jedeš v takovýmhle prachu, jak na ledě. Je to zamotaný. Dělají tam schodky, takhle normálně hradu. Tam schodky na schodky, takhle prostě zatáhní. Thank you.
Ten velký pás. Tak mi to pomklo. No nevím. Jestli se to nevím někdy jemu. Prdí dost. Jo? Jo? Jsi skočil přes tu cestu a už to bylo. Víš kde? Takovej ten blbej skok ostrý. Hej, tak jestli jsem tam nenajel nějaký šutr. No tam byly šutry, no to máš pravdu. No jsou. Děkujeme, dejte si krátkou přestávku, my nakropíme trať a pomalu.